Vítáme vás u dnešního videa, dneska je tady se mnou Agi. A dnešní video se jmenuje Ochutnávka polských jídel. Ano, správně, budeme ochutnávat polské věci. Ještě vám chci říct, že odkaz na tady Agi kanál. Máte v popisku videa. Ano, správně, tam dole. Tak, a pojďme začít, co tady máme jako první. Pendrky. Ano, jaký jsou to pendrky? Polský, asi jahodový. Jo, tak to bude dobrý. To je vždycky nejhorší to lehnout. Že počkej nůžky. Tady máš nůžky. Skvělej začátek. Jo, dobrý. Konečně se to povedlo. Děkuju. To je jako v Česku. Ano. Ale mně přijdou, že ty česky jsou víc sladký. Jo, to je. Fakt jsou víc sladký, ale jinak jsou fakt dobrý. Dobrý je to. Tak. Dále tady máme takovýhle kefír. Polský kefír. Myslím si, že je to přichuť jahoda banán. Pojďme ho nalít, až mi zatřepu, aby to bylo pomyšlený tam. Vydám lžičky. Jo, děkuju. No, vypadá to asi nějak takhle. Safra. Mi to ukáplo, to nevadí. Tak, nezbírám. A je to takový hodně mlíčný. Mně to přijde, že to nemá žádnou chuť. Ale jo, trochu to jako chutná potom. Mně to nechutná. Takový nic je to. Je to takový zvláštní, no. Prostě kefír, no. Nechutná to nějak jinak než v Česku. Tak, co máme dále? Tak tam máme jogurt. Dobře, tak. Máme tady jogurt polský. Nějaký ananas, nevím. Jo, a mango. Tak ho pojďme ochutnat. Ne, začni. No já? Jo. Sak. To jste neviděli, natku prase, to jste vůbec neviděli, natku prase, jo. Boj se. Mrdí. Není to zkažený? Ne, není to zkažený, ale je to takový oproti normálnímu českému jogurtu, jak si můžete všimnout, je to hodně hustý. Tak. A dále tady máme polské piškoty. Jsou to takový, vypadají trochu jinak než český piškoty. A nevím, jestli je to tam vidět, ale je na nich cukr. Jo? Tak ho, pojďme ochutnat. Merci. Na tom. No, ono to vypadá jako sůl. Je to takový, prostě piškotový, je to takový, mně se to zdá hodně jako... To je hodně přislazený piškot. Jo, a zdá se mi to takový jako hodně jako z vajíčka prostě. Je to fakt jako chutná po vajíčku. Ale není to špatný. Je to docela dobrý. Vlastně kloudí. Tak, co máme dál? Za náma. Vlastně nechoď za náma. Co máme dále? Máme čokoládový koule. Snad jsou čokoládový. Mám tady všechno dneska padá a kape. Tak si vezmi. Dobře, tak já vezmu třeba tohle. Podle mě to chutná stejně. Všechno. Nevím.
takhle to vypadá. Je to jako když slepený, tak tam možná bude nějaká náplň. Mhm. Tam je náplň. Máš tam náplň? Jo. Jo, ale ono je to jiný. Ukaž to na videu. Ono tam... Já tam mám úplně jinou náplň než Agi, ono je to možná špatně vidět, ale... Hm? Takže jsem... to chudne jako taková ta sušenka. Nějaká čokoládová sušenka to je. Já jsem fakt jako kecala, že všechny chutnají asi stejně, protože všechny mají opravdu jinou náplň. Mně to chutná. No, dobrý je to. Tak. Dále, tady máme piškoty, čokoládové piškoty. Už jsou načný, protože jsem opravdu nemohla odolat. Ale furt tady ještě nějaký zbyly. Vem si. To podle mě nebude chutnat nějak jinak. To je stejný. Jo, možná, že ta čokoláda chutná trochu jinak, než dá se ti. Mně trošku jo. Ale fakt jinak je to úplně stejný. A je to dobrý, viď? Aha. A co máme dál, Agi? Potom tady máme džus s grefem. Počkej, ale my v tom máme tohle. No nevadí, tak si to vezmeme z té flašky. Jo, ono to asi nepůjde. Co tohle jsou taky byste? To jsme dvě. Napíš jako první. Ne, ako nej. Ne, ty. Ne, ty. Ty jsi tady. Je to hořký po grepu. Fakt to. Fakt jo. A divně to smrdí. Oj. Divně to smrdí. Ale po grepu to chutná teda. Jako účel to asi splnilo. Protože to má chutnat po grepu, ale smrdí to zvláštně, no. Jo. Tak, a já tady mám poslední věc. Toho se asi nejvíc bojím, kromě toho jogurtu. A jsou to takový krojkety? Ne, kesam, krokety, jsou to krokety. A prostě přeložím vám to. Jsou to takový trubičky plněný masem, je to tam vidět, jo. Počala bys mi nůžky, jo, mám je dobrý. Jo, to by mi to muselo jít, taky jsem na tohle expert. Jako to balí nášku. Ne. Aj. Tak. To je divně voní. No. Jo, no. To už je jak karbaná, tak to voní. Jo. Třeba to vypadá. Jo, nikdy člověk neví. Nikdy člověk neví. Tak já to rozpulím. Chvíle pravdy. Uj, to zrovna. Ale fakt, v tom je nějaký mletý maso, jako když v karbanátku. Na ně to zase tak zlý. Fakt to chutná jako karbanátek. Takový divný karbanátek. Nazvala bych to polský karbanátek. Ale čekala jsem, že se to nebude dát jíst. Nevím jak ty. Máš tam ještě něco, Agi, nebo to bylo už všechno? Dobře. Tím tohle video končí. My jsme teda přeochutnávkovaný, najedený, až kam? Nevím jak ty. Teď po téhle ochutnávce, jak jsme prostě ochutnávali, slaný, sladký, kefír, džus, mám takový zvláštní chutě, nevím jak ty. No, mě se to nějak, nevím, já jsem už v normálním stavu. Dobře, no,
Tak, tohle to byl teda konec videa. My doufáme, že se vám video co? Líbilo, když tak odbírejte Natku, kdybyste chtěli i mě. A... tak ten odkaz najdete dole v popisku videa. Odebírejte ji. To je vlastně moje první video, kde natáčím s youtuberem. Moje taky. Tohle je už, myslím si, že druhá ochutnávka. Myslím. Ale tahle je určitě lepší než ta psích pamlsků. Když tak se koukněte, tak je vám dám na ní odkaz dole. A mějte se hezky. Ahoj. U příštího videa. Čau.